Ale on se snese, tak v rámci těch historických souvislostí. No, tak se snese. Vlastně. Se snese ta písnička no, vždycky. To je pravda. A ona je hned pohybně podle mě druhá taková vnímaná. No, říkají, jako že je to neoficiální hymna. Hymna, no. Že jo? No. No, takže vy jste vlajka nebo mohyla v podstatě. No, ale přitom červenou nemám moc ráda, no. Nemáte ráda? Ne, ne, ne. A proč ne? Modrou jo, bílou jo, červenou. Jako kvůli komunismu? Ne, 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 ale no to prostě, jí bylo hodně, to uznávám. Co je červený, tak to je takový. Ale to ne, nemám nic proti tomu gaučíku. Takhle, my jiný nemáme já tady, vím, jo. Já to, takže představa, já že bychom přinesli modrej nebo bílej, ne, ta je malá. Ne. Ne, ale myslím, co o vás nenapsali. Co, jo, co o mě nenapsali? No tak asi taky dost. Taky, že jo? Jo. Já mám taky takhle, no. No. Oni mají takovou dovednost. Ale já to zase mám z jiného úhlu a oni to mají taky z jiného úhlu. To taky a oni často říkají, tohle by čtenáře tak nezajímalo. Asi jo. Že jo. Mm. A co je taková, jako si myslíte? Ale včera zaperl nějaký mladý muž, to vám musím říct, seděla jsem v nějaký schvalovačce toho koncertu, který proběh v Lucerně 27. října. Ten výroční. Ten výroční, ano, ten jako předposlední, protože ano, poslední byl 1. listopadu. Ano. A teď tam sedím a byla jsem zvědavá na to, jak se to podařilo ze 2 hodin 20 minut prostě udělat 52 minut, aby tam teda, já jsem si říkala, jak to se stříhají. No, tak jsem se na to podívala, zapomněla jsem si sunout to všem černý brejle, proto jsem doma potom dceři vykládala, jak jsem tam, jak je tam laskavá kamera, no tak to, vím, že prostě jsem to všecko prostě asi neviděla správně. Ale najednou se pootevřely dveře. Ty dva pánové, co seděli vedle mě, ty taky neviděli, kdo to byl. Prostě pootevřely se dveře, on zahlídnul mě na tom plátně a pravil, pro boha, ona ještě žije. Takovej gentleman. Takže najednou si říkáte, tak chlapče žije. A tak by se o tom měl dozvědět, ale ten se určitě nekouká na českou televizi. No, no ale tak je to takový, že on asi netušil, že jste tam. No, netušil. Ale každopádně se chová tak, že mu nic nehrozí, no. No, jasně. Je to jasně. Gentleman. Takže. No, ale zvládla jste to dobře, jako. Myslím si, že jo, až na ty zemědělský. No, ale myslím, jako i psychicky, on ten přechod z města, tak je pravda, byla to jiná doba, Praha byla jiný město, jasně, než já jsem byla ráda, že jo? Jsem z Prahy venku. Vy jste byla spokojená. Já jsem byla spokojená. A pak jste se zase ale vrátila. No, pak jsem se musela vrátit, že jsem potřebovala teda uživit sebe a dítě. Aha, no. Jo, protože jste se vlastně rozvedla, tak jste ano. se vrátila do Prahy. Ano. To taky je, to nebylo vůbec snadný třeba s bydlením. Ale já jsem se vracela do téhož podniku, kde jsem pracovala, než jsem se podruhé vdala, takže ten pan ředitel už věděl a já jsem za ním přišla, říkala jsem, pane řediteli, prosím vás, já jsem teda chartistka, on říká, no to vím. A jsem říkala, jako potřebovala bych jim tam trochu lepší post než písařka v odboru a on říkal, vy si myslíte, že já neposlouchám Hlas Ameriky? takže no. To bylo všecko jasný. No. A vaše paní matka prodávala desky, si pamatuju. Ano, ano. Ona vám byla hodně podobná. Ano. A mě jí ukazovala moje maminka. Říkala, ano. To je maminka Marty Kubišový. A já vždycky jsme tam byli, jak jsem měl pocit, takovýho odboje určitě. A byla tam moje fotka, ne? No, a že se tak na ní dívám a přišlo mě jako ohromně odvážný, že vůbec může prodávat desky, že to bylo ještě spojený no, s tou jasně, dcerou. Jasně, no ale to oni klidně před ní lámali o koleno, to jako. Jo, když se muselo stahovat nějaký repertoár, tak lámali, no. Ale moje ne, protože to maminka to všechno stačila rozprodat. Ale já bych to nazval Vemte si mě a zavěl bych to pro lidi nebo pro chlapy, no, že by se to za chvilku bude muset jmenovat Vemte si mě. Ale pro chlapy třeba, že by bylo. No to už jako, ten věk už jako je opravdu. Jako, ne, já myslím tak. I pro mladý, že by bylo Vemte si mě, že by to byla taková seznamka. No tak podívejte. To se nesmí, to se jednou pokoušeli nějaký bezdomovci a byl to nějaký zásah do lidských práv,
Jo, jo, tak, o, to je pravda. Lidi no. si dělají horší věci ještě. Jo, to je pravda. A vemte si, teď zas bude, oni říkají, že po Vánocích bývá blbý období, že si lidi nadělují zvířátka k Vánocům. No, oni si lidi nadělují živý dárky a pak po Vánocích, no to je pravda, že jo? To je všude. A pak v září taky. V září taky? V září taky to zase si naberou na prázdninách děti zvířátka a teďko co s nima, buď je nechají teda tam, kde ty prázdniny trávili, a nebo je přitáhnou do Prahy a najednou vidějí, že to nejde. A co tam jako tak chcete dát? No všechno. No a co to tak jako je zhruba všechno. Jenom? Protože když jsem byla malá, tak mi bylo teda odpíráno, abych měla nějaký zvířátko svoje. Aha. No takže já jsem vlastně až do 25 let musela čekat, až jsem si mohla pořídit první zvíře. No a pak jste si teda pořídila. No pak konečně. Už jsem, to jo, pak už jo. jsem. A když jste třeba byla na tom venkově, tak jste jich musela mít hodně, ne? Tak jo, tak jo. No měla jsem třeba dvě kočky, ty byly vlastně takový to břemeno, no. Ustavení, takže co jsem tam měla, no pak jsem to rozvinula. Samozřejmě. Počkejte, a jak vy to máte se zvířatama třeba, lovení myší vám nevadí? No, když už tím přijde a už jsou mrtví, tak to už vám nemůže vadit. Ne, ale myslím, oni ty moje kočky na té Vysočině chytali třeba turejska, ale najednou chytli třeba i krtka. No. Takže já jsem to měla v dřevníku, když jsem náhodou jela do Prahy, teda uklízet, tak jsem to tam měla takhle naskládaný. Prostě, tak... No ale tak mě zajímalo, to vám nevadí, že vraždili tadyhle ty krtky a myši a rejsky. No tak naučte kočku, jako dokonce ta jedna, ta perská, ta byla, tu jsme vozili teda z Prahy na venkov a zase zpátky, ta byla bezvadná, to jednou takhle po okraji chodníku šla myš, asi byla nějaká zblblá, nebo byl podzim, nebo já nevím, prostě a najednou jsem viděla, jak ta peršanka udělala. Jako, prostě začala se takhle odtahovat, jako Ježiši Maria, jako dipryč. No, ovšem viděl to můj ex-manžel a povídá, já se zblázním, ona je jak ta kočka. Jako, no, že ta se kočka, jí štítila. No, že ta kočka se jí štítila, no. No, ale tak takže to... umělý řeknete vosel, tak no, mám určitý jako chvění v sobě. Ano, ano. No, ale třeba koně jste tam neměla. Ne, koně jsem neměla, ale jenom když jsem byla mladá, tak jsem jezdila na jízdárně v Poděbradech na koních. No, napřed musím najít ty poznámky. No, ale já vám s tím chci pomoct. Ano, no. Dobře. No, čili to není tak těžký, tak začnete úvodem, ne, nějakým. No, to ještě tam vůbec nejsem, já jsem jenom v takových těch útržkovitých poznámkách. No, to si uděláme spolu. Fakt. Tak začnete úvodem, mm-hmm. ne, jako, kde bude, že teda, to je vaše knížka vlastně, asi první. Ano. Že jo? No, no a bude... poslední. To tam nemusíte dávat. To se zjistí, když tak. Ano, dobře. Ono to není dobrý to tam dávat, ale tak můžete tím trošku jaksi zapůsobit na lidi, že tím je ještě vzácnější. Ale takže to je vaše první knížka, taky bude první, kdy budete psát o sobě sama, že jo? Ano, konečně. Konečně. Protože zatím toho bylo napsaného dost, ale jako někdy se to opravdu na poslední vteřinu zabránilo, aby tam byly nějaké... Já tomu moc dobře rozumím. Nerozumíte, no, no. Ono to vlastně... Čím víc člověk udělá rozhovoru, tím větší nutkání má napsat svou knížku. Ano. Už jenom proto, aby je dal všechny do pořádku. Ano. No a přitom ale třeba vám přinesou jak nechtěla jsem říct noty, ale jako text a řeknou vám během dvou dnů, prosím vás, to jde do tisku. Takže ano. Kdybyste mě tam opravila prostě ty... No oni vždycky spěchají. No a oni šíleně, oni mají tolik času no. A přitom pak... No, je to zajímavá práce, já už jsem to tady taky zmiňoval, oni jednak spěchají, jednak to děláte ve svým čase, ano, a ještě ano, zdarma. Samozřejmě. Oni to dělají za svůj plat, ale nějak to neumějí nikdy udělat tak, aby ano. řekli, budete na tom mít 14 dní a potom ano. bychom se podívali na ten text jo, a udělali. Jo, ne, jo. Vždycky je to spěch ano, ano. a vlastně vy se dostanete do toho stresu a po nocích ano. a ráno musíme to, oni už to chtějí mít ano, ano. a oni to tisknou. No a pak máte, tak počkejte, úvod, no tak ten bude jednoduchý. A co tam chcete tak zhruba dát jako z toho, je něco, co noviny nikdy o vás nenapsali? No za těch 75 let se toho tedy naschromáždilo dost. Ne, ale oni jsou věci, které ty novináři z neznámých důvodů neradi zmiňují, protože se domnívají, že to čtenáře nezajímá. Jo. Pak se často ukáže, že to není pravda. No. A hlavně oni nerozlišovali
husy a slepice, takže když vystoupili z auta, tak prostě smetli hejno slepic do vody, protože to bylo na břehu Sázavy a můj ex-manžel se takhle postavil a opravdu se dobře bavil. Smál se, až prostě se za břicho popadal, zatímco já v bílejch džínech jsem prostě lovila slepice, protože jsem mu říkala, víš, co to je, kdyby se nějaká slepice utopila, co by jsme měli se sousedama. No, no a ještě bys to bylo, přišla z města, no, právě, je jí to jedno a to nám jedno. Tady topí drůbež. Ano, nám tady, no. No, smolařovi určitě ne. Protože... Ale já mám takový pocit, že prostě vždycky... Vy máte pocit, že jste smolař? No tak je pravda, že jste zaplatila draze. No, za ty překvápka. Ale na druhou stranu, co by za to kde kdo dal? No to jo, kdyby to viděl až z dnešního pohledu. Tak. Jo. No? No. No já vím, ale tak vemte si, co lidí, jak si se nikdy nikam nedobralo, pak si vemte ty lidi, co dopadli v obráceně, co se snažili v tom minulém režimu, lezli mu někam a pak se dočkali akorát z neuznání a odsouzení. To je pravda. No počkejte, ale to vaše se jmenuje Chcete mě? Ano. A to se nabízejí zvířátka? Ano. Hlavně psi, ne? No hlavně kočky, já dělám teď kočky. Vy teď děláte kočky? Pro, jo. A kočky všeho druhu, nebo máte to taky na angorský? Všeho druhu. Tak dobře. I angorský. A psa ne už? Taky. Jo. Ale bokem jenom tak. Tak... Ono se stalo totiž to, že jeden kocour málem vyškrábnul oko Zdeňkovi Sazkovi. Takže... Prosím, myslel, že to je taky kocour, že? No. Takže já jsem řekla, dobře, přes zimu mě dávejte kočky a z jara já teda vyjdu na palouk, no. Jako do přírody, no. Ale ono někdy to počasí je tak strašný, že vysloveně tý nabídce nepřeje, jo? Protože kočky tak ty celkem nezmoknou, ty jsou vždycky vevnitř. Ale pejsci, když zmoknou, tak to je tragédie. Takový psa si nikdo nevem, protože vypadají strašně, no, vomšele a ještě hůř, než by... Ale hele, to i já když zmoknu, tak to jde dolů. No právě, no a já taky jsem tam zmokla několikrát tak příšerně, že mě prostě známí volali a říkali, no prosím tě, co děláš, to tam není někdo, kdo tě upraví a já říkám, no a já nejsem... Jo, oni nevěděli, kdo se nabízí. Já nejsem snad upravená, no ale někdy opravdu to počasí vás, stojíte po kolena ve sněhu, na hlavě máte... Já vím, já jsem to viděl, no. Hroznou, ale na co jste se ptal? Že jste měla 4 kocoury... A ta kočka, že z toho byla taková, mě zaujalo, že jo, teda ta jsou... kočka byla solitér a já jsem to ale nevěděla napřed, že prostě já jsem řekla, ona mi hrozně připomíná jednoho kocoura, který mi umřel, prosím vás, tak tuhle tu kočku bych prosila. Tak oni mi ji připravili, trvalo to 14 dnů, já jsem si pak pro ní přišla, ona byla teda hodně zacuchaná, protože ona se nerada česá a je to perská kočka. A je to želvovinová perská kočka, tak to jsou takový ty ostrý holky. No. A já jsem jí prostě doma vypustila, teď jsem viděla ten její zděšený výraz, protože najednou viděla vedle sebe 4 kocoury. Ono to vypadalo, jako kdyby mi říkala ve mně zpátky, prosím tě, to radši budu v tom útulku. No. No. A co oni na to? No, oni se jí začali věnovat, jako no. Líbila se jim, jenomže ona byla naprosto neústupná, ona je řezala teda strašným stylem. No a, ale u jídla jim klidně dala přednost, takže... Jo. No jo, tak jsem musela za ní vždycky s mističkou a vynajít jí, kde ona momentálně jako vězí, aby se taky najedla. No a tak to do té knížky taky dáte, ne? No to víte, tam bude velká snaď o zvířatech. Jo. Na to se těším. Jo. No. No. Jaký to je jí takhle po Kubišovi? Já jsem nad tím přemýšlel, že já bych možná už šel klidně. Jako, super, no ta jako sestava dneska je úžasná, no. Jsem rád, že jsem mezi, to je super. Tak my jsme to dlouho ladili. Uh-huh. Jo, jo. Jak dlouho to trvá? Tak 20 minut. 20 minut. Ale já jsem viděl, že vy vyjdete na ulici, že jo? Hmm. Pak se vrátíte do toho kadeřnictví a tam to jako dohrajete a zvuk se přenáší z toho kadeřnictví ven. Do sluchátek lidem, kteří mají sluchátka Silent Disco. To lidi nafasujou tam? Jo, to lidi nafasujou, stojí přes ulici a já jim tam s DJem Honzou Čtvrtníkem jim tam jako hýbeme s tou realitou podle našich představ.
Jo. No ale tak já jsem koukal, tam bylo docela dost lidí, se tam tak jako schromáždilo, tak oni to samozřejmě má taky přitažlivost pro ty, co jdou okolo, takže je to zaujímavé. No právě, že se tam dějou věci, které nejsou připravené ještě ke všemu a tak. A... Jo. Jo, jo, jo. To není jako připravený, ale... No do určitý míry jo, vždycky ten akt jako je připravený, já tomu říkám, akt třeba Řvaní na zlatou kouli, vím, že se odehraje, ale pak je to, má vždycky tu formu toho příchodu, příjezdu a odjezdu. A to, jo, to jsem koukal, ladím, že přijedete limuzínou. Třeba, tak, no, nebo jo, tak různě. Teďka, no, to je vlastně tajemství, že, co bude teďka, ale... Jo, no, že jako tyhle Vánoce? Bude to opak limuzíny, úplně. Teďko? Teďko. Tyhle Vánoce. A zase to bude tady? Teďka to bude zase ve Františka Křížka za Výlohou, no. Prosím vás, ale tak vyhrajete i normální role, že jo? Jo, jo. Jako, že to no normální, to na... jo, hraju. Ne, protože kdybyste mě to tak řekl, tak já bych chtěl tu hantýrku vám dát najevo, že jsme jako kolegové, jo, jo, nebo jo. Že ta kolegia, že umím odpovědět, jako. Jo, jo, jo. Že nejsem nějaký zimotřas, že když by takhle, tak já taky. No, ale tak kromě toho hrajete, jako si myslím, standardní repertoár, že teď dokonce budete mít nějakou premiéru v Národním, ne? Ano, to bude 3. března na Nové scéně. A to bude co? Jmenuje se to Nová Atlantida. A já o tom zatím vím akorát, že to nejspíš bude o zániku západní společnosti. No tak hlavně, abyste to stihli vůbec ještě. No, čas tlačí, no je to březen. Čas tlačí, tak... zánik běží. Jasně. Abyste to nedělali s Křížkem po zániku. No. Třeba to bude právě první po zániku. No, nebo se to bude uvádět potom. Shodou okolností tehdy... ještě Petr Vančura a ostatní dělali představení těsně o zániku a pak zanikli se zánikem. No. Třeba, ale počkejte, jako sám se sebou... No, že třeba doma v kuchyni si vedete rozhovor právě, takže... To dělají hodně starý lidi. Jo. To je vidět, že jste napřed. Tak jsem, no. Starý lidi to dělají taky, protože už jim každý leze na nervy, tak si to řeknou sami sobě, jo, a mají klid. Když si to odsouhlasí, pak se pohladí a jdou si lehnou. Ale ne, to je správný, ono to taky možná je daný tím presem té doby, víte? Myslíte? Že si chcete popovídat sám se sebou. Jakože si nepovídám? Hele, vemte si, jste tam jako Vančura, nebo jsem co? Tam jako Petr Vancura, no. Petr Vancura. Asi dohromady, ne? Jo, jo. Tam zrovna něco bylo. To bylo moje. Jo, takhle, pardon. To byly příspěvky pro mě od osamocených. No, tak to s váma taky není tak jednoduchý. Tady. Tohle je k takovému kalendáři charitativnímu. No, tady píšete dneska, jak jsi v kalendáře, pověste Vančuru, udělejte dobrý skutek. Jako na zeď, no. No takhle. Já jsem si říkal, jestli nemáte nějaký destruktivní sklony. Tadyhle. A to je, že jdu k vám dneska. Tohle, jo, no. To je dobrý. To je hezký, ne? To je dobrý. Ale tohle to hop, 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 to je ale píčovina, hop, hop, hop. To se jich dobře pamatuje. No a tadyhle, za všechno vděčím Dioru. No. Já když se přichomej tu někde, kde je Dior, tak se s tím vyfotím a pak předstírám, že mi něco dává zadarmo, nebo že mu za něco vděčím. Jo. No, protože lidi si tak vydělávají, že prostě, když mají hodně followerů, tak jim lidi pak posílají věci zdarma a mě nikdo nic neposílá, tak to si, tak já si z toho dělám legraci, že právě všechno mám díky Dioru třeba. Prostě jakmile někdy, jak se uděláte vedle a vypadá to, jo, že jste jedna z tváří Dioru, jo, a je pokoj. Ale můžu být úplně jako promiskuitní u těch značek, můžu cokoliv, protože no, oni mi nic nedávají. Oni vám nic nedávají. Já je třeba pak pošlu úplně do háje. Vy se nemusíte vázat, jo, chápu. Já jsem svobodný, jo. No, co tomu říkáte, paní Marto, tomuhle tomu světu? No, málo tomu rozumím. Ale to je jenom výsek z toho světa, to zase není jo, úplně, jinak že... je to ještě horší, jo. Potom. No, my vybíráme to nejlepší, víte. No. Jo, tak. Tak ale vidíte... Jistá součást mého života je i tohle, no. No to už musí být, tak to je dobová věc, ale já jsem tím navázal na to, jak jste říkal, že si mluvíte sám se sebou, tak tohle svým způsobem... Taky. Ano. Je to samý. No jo, to je taková... Jako svět spěje k tomu být sám se sebou. Ano. Skoro. Tak to tak i vím, že jo, to je taková sebeprezentace, taková výloha, no. Kdyby si člověk dělal svoji výlohu, tak tam mám tohle.
No. A nebo dialog s televizí, to taky je. Taky je. Taky dobrý. Jo, to je pravda, ale to už je jako to řadu let oblíben. No, ale... To už, já když jsem byl malej, tak... Tak to bylo. Táta hodně mluvil s televizí. Ano, ano. A... Nežádlil jste? Tak ne, to... nežádlil. A na některý politiky vstával a chodil k ním blíž. Ano, ano. Aby ho slyšeli. Ano. Řek jim to do ksichtu. Ale jak mu bylo potom dobře? No, hned si sednul a udělal jako... Ano, to jsem že jsme to měli fajnový večer. Ano, ano. To tak je. No tak televize mnoha lidem slouží k tomu, že si to pustí jako takovou studnici zloby. Že? Ano, ano. A všem to řeknu a pak si jde grogy lehnou. Ano. Ale vy už televizi asi nejedete moc, ne? Nebo jedete? Ne. Že ne? My nemáme vůbec, nebo já ne. Nemáte televizi? Ne. Nemáte vůbec? A-a. Ani jako display? Ne, vůbec. Ne. Já si z toho streamuju z mobilu na display. Mě to, ne, to taky, já to nechci nějak s tím být v kontaktu moc, nebo... Mně přijde hrozně agresivní ty... Ale to ne, to nemusíte vůbec pustit. No. To taky přijde jo, takhle, agresivní. Že jenom to mít prostě. Jenom to máte a jdete si na web, anebo si furt streamuju fotky se sebou. Si dám no. Jako prezentaci k tomu muziku a mám pocit, že jsem v televizi. Tak mi to... Ale pěkně, jako. Jo, jo. Tak já to vezmu v potaz, no. No, musíte mít ale tu smart televizi, tu chytrou. Jo, jo, jo. Co umějí to tam chodit na web. Pozor, čím starší, tím je to horší, protože ona má blbou tu elektroniku, takže... No sousedí mají televizi, no tak občas jako k že byste k ním chodil zajít. Na web jako na televizi, na sebe. To by nebylo. Že jim tam... Na sebe, že byste... No, pozor, jestli jsou technicky pozadu, abyste jim mohl streamovat od vás bytu na jejich televizi. Jo, že by si mohli myslet, že jste v televizi. Ne, naopak, oni jsou hodně napřed. Jo. Ten soused nám ze vším radí a ukazuje nám úplně nový obzory. No tak to nepůjde, ten by to odhalil. To jo, no. Možná sleduje nás. Mě tohle někdo udělal, jako zabiju, ale... že mě vysílal sebe na mý televizi. No ale tak by teda notebook jenom. A iPad, no. iPad. Nebo telefon. A telefon. Hmm. No a třeba já se takhle dívám, jak píšou lidi rychlé SMSky, protože já tam mám takový trauma. Já píšu pomalu, i když ji trénuju doma, ale furt jako to. A pak vidím třeba syna nebo ty mladý, oni všichni. A ještě oni si vypnou ty pomocní slova, no to že to zdržuje, říkají. Jak vy rychle píšete? Moc ne, mám ten dojem, teda nevím, ale tak... Ukaž taky na té prsty, ale přitom máte takový tenký, já mám debilní prsty. Já vždycky trefím rovnou dvě písmena, takže... Mně se to taky stává, že místo mezerníků dávám často N. No. No já jsem doleva, uhýbám doleva. A vy jste levák? Ne, jsem pravák, jo. Ale uhýbám doleva, co se psaní týká, že většinou dávám písmena, jakože... Na levou stranu místo na pravou? Na levou, jo. Nemáte nějaký židovský předky? No, ty píšou zprava doleva. Máma tamhle říkala, že možná jo, právě, máme no, pochybnosti. No, zprava doleva. Tak to je ono. To může být ono, že... že mě to táhne ke kořenům. Genetika volá, takhle se píše. Ale, no ne, ale z těch moderních technologických věcí, co používáte nejvíc? Mobil asi. Mobil, no. No, no a tak tohle to třeba, jak jsme viděli to video, no tak měl byste mít taky to video z pohledu toho performera. To mě napadlo. A proč tam není? Nějak se to nehodilo do toho konceptu, ale jednou by se mi líbilo, že? Protože člověk si může třeba právě na tom Instagramu vysílat něco live, živě a lidi okamžitě se na to můžou dívat kdekoliv doma. A vy s tím nemáte problém třeba živě? No, to, vy jste to ještě neskusil živě? Ne. No to uvidíte, ale teď když je to živě, tak ono to je takový zvláštní, že jo? No právě, já nevím. Tam objevují ty hlavy a teď říkají něco a někdy jsou to takový divný pokyny, skoč z okna. Já to vám nedělá problém? Dívat se na to? Já se na to... No, s tím a komunikovat. No, tak ono takhle na té ulici, to je taky docela těžký. To každý dělat nemůže tak na ulici, jako to vaše. Tak... Ale já jsem tam dost od těch lidí odstřižený, teda, že vlastně jsem za tou výlohou, oni mají ty klapky na uších, jsou přes ulici, takže jako je to a není to být s těma lidma, což mi na tom právě přijde jako zajímavý. No a dneska máte ohromné možnosti, můžete si natočit to sám, můžete to vysílat sám. Sestříhat. Tak to je velký pokrok té doby. Blbý je, že to může každý. No právě. Takže tam je milion videí denně. Myslím, že čím víc člověk věcí může, tím snad hůř, ne? Nebo jako... To bych neřekl. No, taky ne. Hnedka beru zpět, Paní Kubišová už vůbec jo, jasně, ne. Teďka...
co? Já spíš myslím v těch jako možnostech, třeba v těch technických, tak nevím, no. Ale stejně to pak vždycky funguje tak jako po staru. Prostě my jsme jako parta lidí vlastně, který jsem nějak oslovil a děláme na tom jako spolu, jo. Není to nic, vstupuje do toho nějak, no. Vy jste studoval DAMU? Ano, alternu, no. Alternativní? Hmm. No a máte pocit, že to má cenu to studovat? Ano. Jo? Zejména kvůli těm lidem, který tam člověk potká. To je největší... No a teď, když budete tady hrát v Národním, teda tohle bude taky nějaký progresivní představení, ne? Asi ano. Je to režisér, který pracuje jinak než klasickou formou. A hrát byste i klasiku? Jo, já bych rád, já bych si to rád vyzkoušel nějak. Strakonický Dudáka? Hned Strakonický Dudák. Byste hrál hned Dudáka? Jo, záleží na tom, s kým a se kde. Ale... To já měl vždycky hrůzu, že bych měl hrát Dudáka. Jo. Už tak aspoň od Cílku, hlavně ne Dudáka. Mně přišel Dudák vždycky trošku na palici. A ještě jako takovej nafoukanej, že jako to. Jo, jo. Nevím, Strakonický Dudák mě přijde do... Ale jako taky úplně není to, co by mě jako vyloženě tankovalo, jo, Dudák. A co vás tankuje? Jako, asi nemám žádný titul, ze který nosím jako... Ale ne, ale tenhle ten anglický svět, ten anglosaský, nebo ten název, on tomu dává vždycky takový globální rozměr. A to už bylo v roce 90, že lidi říkali, co máš, on řekl, mám takový malej shop. Když řekl krámek, tak člověk řekl, tak zlombas. A když řekl shop, tak člověk tak zazáviděl, už má shop. No. A people watching, jak dlouho to vydržíte? Záleží na tom, co tam chodí za objekty. Jako. No, ale kde koukáte, třeba v Central Parku nebo na ulici? Jo, tam taky jsem jednou koukal, no. Jsem koukal. Tam já koukám hodně, jako... třeba na pátý koukám hodně. Pátá. Tam koukám na ceny. A ten, jo, já jsem koukal na běžce. Ale tam by se šlo dobře fotit vedle značek, tam jich je hodně. Na pátý tu máte jednu za druhou, že byste je tam úplně zmasakroval. Vy byste mohl dokonce přijít s novým objevem nechtěná tvář značky. Že se hlásíte vy k značce bez ohledu na to, jestli ona o to stojí. No právě. No to už tak trošičku dělám. No, a tak to dodělejte s Čudiorem. Řekněte, jestli nedáte odstupný, tak já se k vám budu hlásit pořád. No, to je ale... plán. To mě teď napadlo, čili pak se nějak dohodneme na procentech, abych vám to bylo ochotné trošku zařizovat. Že bych řekl, Vančura na vás má žízeň. A bude se fotit vedle vašich aut nebo vedle k parfému. Buď mu dejte něco a on dá pokoj a jinak ho budete mít u každý voňavky. No zní to jako plán, jako no. Tak no. Už to dostává konkrétnější rysy. No to by šlo, ale ne. No a to byste mohl tady v Česku taky? I na Slovensku? Tak to se dá si odkudkoliv, že jo? No ale tak když už jste to začal s tím Diorem. Vy jste jich pár udělal s Diorem, ne? Mám, no. A teďka mám ještě jednu, kterou jsem ještě nezveřejnil. Mám další Dior úlovek. Další? No. Na kolik jich je asi? Tři? Tohle je čtvrtá fotka, ale tamto je časopis, který jsem se fotil jenom z jedné strany. A když ho obrátím, tak si lidi budou myslet, že to je jiná fotka a zase to bude Dior. S tím si vyhrajeme. No, právě. Ale důležitý je vždycky to hned poslat Diorovi. Okamžitě. No, druhý den. Zdravíme. Zase Petra a Honza. A já budu dělat když tak takovou další postavu, co to obdivuje. A můžeme udělat to, že já přijdu do obchodu a řeknu, chtěl bych toho posledního Vančuru. Do Dioru. A řeknu, jakýho Vančura? A řeknu, no jak je u toho Petr Vančura? Ten parfém chci pro ženu. Poprosím. No a tím to pošťouchne. Hele, to oni to vyplatí. No já jsem nalomený, jako jo. Tak já počkám chvíli, až se dolomíte. Mě to dává smysl. A po pořadu to domluvíme. No tak jo, jako dává to smysl, no. No to je hotový. Je to hotový. Jsme domluvení. A doufám, že jste přines teda. No, jenom mě řekněte na začátku slušně, já mám svůj soukromý dojem, že gastronomie třeba určitě v Praze se vyvíjí pozitivně. To je můj dojem. Pletu se? Vyvíjí se. Že se zlepšuje. Je to pořád lepší. A celorepublikově mám pocit taky.
Netřeba takovým tam tempem? To jde pomaleji, ale tak podle toho, z jakého pohledu se na to díváte. Třeba z pohledu 20 let, nebo když vy jste zpívala tenkrát, tak od té doby, co zpívala Marta pro těch milion lidí, tak... No to hodně poskočilo. Tak to poskočilo hodně. Já jsem toho dneska přinesl trošku víc. To je ale dobře. Protože když jsem tady byl naposled, tak jsem vám přinesl knížku. A, ano, to je ten váš průvodce. A sůl. A sůl jsem vám přinesl, takovou skleničku soli. To jsem zapomněl. No, se právě to se nesetkalo právě s velkým nadšením. Já jsem vám přinesl zase knížku, která jde za v podstatě zítra nebo pozítří. Ano, a to je ta, která mám rád, že se... Asi, no ne, asi, ale přesně 22. vydání, takže už je to dlouho na tom trhu. Já jsem vždycky nad tím přemýšlel s takovou závistí, co vy jste si našel za obor. Protože já se najím a zaplatím, vy se najíte a oznámkujete. No, zaplatím taky. Já vím, taky zaplatíte, ale je já to... Já mám v nákladech, ale zase... Vy to dáte za prvé do nákladu a za druhý, oni pak už říkají bacha, maurer, dej mu pořádný jídlo. A za třetí můžete si tam, když tak, svlažit žáhu v dobrým i ve zlým, ale je pravda, že to, aby to bylo směrodatný, to ten člověk to musí umět, to se vám povedlo. No, já jsem jenom jeden hlas, že jo, jako ten projekt vlastně funguje na základě toho, že si může hlasovat úplně každý, že jo. Vlastně a tak pojďme známkovat. No a já jsem právě... To jsme se dostali z moravských Brabců až... No, ale mě se líbí, aby se nezaobíráte, vy se zaobíráte hlavně tím, jak to chutná, ne? Nebo i tím, jak je to zdravý? Oboje. No dobře, a čemu dáváte přednost teda? No tak někteří kuchaři říkají, že lidem je úplně jedno, jak je to zdravý, když jim to chutná, že jo? No, no, ano, tak, to jsem já to mám s každým jídlem. No tak já mám rád oboje, když mi to chutná, když to je zdravé. No já když se pak dozvím zpětně, že to bylo zdravý, tak mám radost, no, ale nerad bych jet něco zdravýho, i když je to hnusný, jako. Nebo jenom proto, že je to zdravý, abych jet něco hnusného. No tak někdy to bývá trošku hnusný, no, jako když je to zdravý, ne. No, no a tak za to ten život nestojí, abych jet hnusný věci, protože končí to stejně prohrou, co si budeme povídat. Jo. Že bychom se prožrali k nesmrtelnosti, ne, Rozi? To myslím, že ne. No a vy tady máte ten váš poslední? Já jsem toho dneska přinesl trošku víc. To je ale dobře. Protože když jsem tady byl naposled, tak jsem vám přinesl knížku. A, ano, to je ten váš průvodce. A sůl. A sůl jsem vám přinesl takovou skleničku soli. To jsem zapomněl. No, se právě nesetkalo právě s velkým nadšením. Tak soli tady je dost už asi 50 let. No. No, tak já jsem se snažil říct, že je nad zlato, ale tak... Jo, vy jste přišel se symbolikou, na to já jsem blbej. No tak já jsem vám přinesl zase knížku. Dneska byste mohl přinést máslo. Já jsem vám přinesl zase knížku, která vyjde za v podstatě zítra nebo pozítří, jako 1. prosince. Ano, a to je ta, která mám rád, že se... Asi, no ne, asi, ale přesně 22. vydání, takže už je to dlouho na tom trhu. A člověk se to odevře, najde si tu restauraci, kam jde, a tady jsou známky. No. A i cena. No a právě proto, jak jsem se bavil o té soli, tak já jsem toho dneska přinesl trošku víc, protože jsem si říkal, že bychom mohli spolu trochu vysvětlit divákům, jak vlastně vznikají ty známky. Protože to je vlastně ale vznikají moc dobrý na základě nápad. Toho, co vlastně člověk jí, že jo. A jak to chutná, jak je to někdy taky zdravý. Napadlo, nebo jste měl trošku už koncept nějaký? Částečně jsem měl koncept, částečně jsem se nechal unášet dějem. A pořád jsem přemýšlel, čím to budu transportovat, že jo, ty delikatesy. A pak jsem si uvědomil, že vlastně tak, jak se vyvíjí ta gastronomie, tak ty věci, v kterých se to vozí, tak jsou pořád v podstatě stejný. Jako teda ty dobrý. Já si myslím, že to je nejlepší transportní materiál, jako který někdo vymyslel. A blbý je, že se musí mýt. Já jsem ho předtím umyl, než jsem to tam do toho. Ne, jako já to beru z hlediska uživatele, když dojí, takže tam, než to tam ty polystyreny to hodíte, že jo? To je pravda, no, ale zase tohle to je ekologicky mnohem přijatelnější. A co pak je v tom? No,
Já tady, tak počkej, já přeskočím. No já tady hlavně... Na mě trapí si dál. No tak pozor. No, až se to dál napřímo, no. Ten volí komunisty. Kolovar hned, ale... No. Já bych jenom chtěl jenom podotknout třeba tato paštík. Jak vám chutná mimochodem tato? Velmi dobrá. No, taky tak, velmi tak, dobrá. Tak teď ty poslouchejte. Jo. Tady je napsáno, že je z husích jater. Ano. Tradiční paštíka. A ingredience. Vepřové sádlo, husí játra 30%. No. Vepřové maso, brandy, sečuánský pepř, tymián, hřebíček, jedlá sůl. To je jenom jako, jak je to vlastně v tom jídle. No, mě to vlítlo, že jsem si to tam všechno ani nenašel. Ne, to ale jak je to vlastně, jak je to někdy ošidný, že vlastně ano, husí chater tam je 30%. Ano, 30%. No, zaplat pánbu za to. No. Co to někdy jmenuje husí játra, hele, a nemá to s tím nic společného. No, pak bychom mohli teda jít do té Michelinské, to je jenom takovej, taková historka, že jak jsem se dneska potloukal po Praze s těma dvouma várnicema, tak, že třeba zrovna v tom hotelu, kde tam vždycky v té restauraci, kterou nechci jmenovat, abych jim nedělal. No, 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 nemenujte jí, no. Ale nicméně, když on jsem se tam tomu, vyfotí Vančura potom. Když jsem šel k tomu Paulusovi, tak jako tam jako ten dveřník, co tam otevírá dveře do toho hotelu, no. Tak ten mě viděl s těma ešusama a upadl mu klobouk teda. Jako jo. Tak mi to tam dali, no. A tohle je teda michelinská paštika, jo? No, jsem vám prozradil, že... Ale není na ní napsáno to... Paní Marta to poznala stejně. Jo, ta to poznala hned. To, no. A není na tom napsaný to složení, ale... Hele, vy to tady jíte zatím, co my se bavíme, ne? Tam musíme důvěřovat kuchaři, prosím. Oni mi tam... Kladli na srdce, aby to bylo chladný, abych to nenechal moc dlouho steplat. No tak my nejsme cimplí. Paní Marto. Ta to poznala. Já teda bohužel nemáme tady v produkci třeba ubrousky. Je. Jako teda nezvládl ubrousky. Se otřem pak do toho. Já mám, děkuji. No tak si Petře dejte. Tak. Tak to je z několika... Jo, to je ale teda... Z několika je tam několik věcí, no. No jo, je to. Já myslím, že před těma sejrama bychom to měli malinko spláknout. Jako nemůžu ještě poprosit no, produkci, že bychom dostali tři skleničky na to víno? Že bychom to... Tady jsou. No, my je máme tady vzadu. Jo, ale ne na víno, takový piknikový. To je jedno, jak on se tady rychle zorientoval, co? Ten je hned všude doma. Tak, paní Marto, vy máte tady. Tak, tohle to mi pak dejte dozadu do šatny, já to pak odnesu, ale... Takže teď si dáme trošku to spláchnu. Paní Marto, tady, prosím. Ano, děkuji. Zase opět u toho... Nepolejte mě, já mám bandy, jo. Já vím. Jo. Že u toho, tak já vám to nalevo takhle. Tak, že už toho, vy si tak... polijete tu koči, tak bude hezčí, ale tohle to... No, tak já jsem se snažil tak piknikově, jako aby jo, jako, jako výletní. Tak paní Marto, na vaše... No tak to je výborný, no, to je pozdě, děkuju. Ale... Tak, já si to s dovolením dám teda do té pořádny. My už jdeme do stanu. Jako. Paní Marto, na vaše zdraví. Já bych si dovolil takovou malou zase jenom vsuvku. Udal dvojku jenom tak na první lok. Jako. No to není špatná zámka, to je no, velmi dobře. Víc nemáme. Velmi dobře, čeho? Že víc toho vína. Vína. Začínáte mít panickou, jako já. Teď je zavřeno všude už ještě ke všemu. Ano, ano. Já třeba si myslím, že to víno se k té paštice hodilo. Mm-hmm. A to je jenom taková vsuvka, že jsou... jakoby takový úzusy nebo trendy, že k bílému masu musíte mít bílý víno, no. K červenému zase červený víno. Už to dneska není pravda, vlastně ty odborní someliéři dneska tvrdí, že... Someliéři, no. Jako odborníci na víno tvrdí, že vlastně bílé, tělnaté, plné víno může klidně být masu. Vy o něm mluvíte jako ženský. Tak, no, tak...
bílá tělnata. Stejně tak jako červené lehké víno může být klidně k bílému masu a tak dále. Ale je... paštice teda musím říct, že tohle to mi připadá úplně nejlepší. A budeme dělat takový ty machrovinky? Jakože buket a tak jako... Má to jiskru, jo? No. No. Ale že děláme lidem prostě teď tady... Oni si doma k tomu něco ne, tady, dá. Tady toho spoustu zbývá, že o těch paštěch. No to lidem je celkem málo no. platný, ale... Jak jsme na tom s chlebem? A ještě no. tam jsou chleby. No. Jeden. Tam je, no, no, já tady mám bagetku, když tak ještě můžeme přikrájet. Jako, no, ale... no, tak Petře nakrájíte, jo. Budete tak hodný, děkuju. Ale tady čím? Dva mám nůž. Jo, takhle. Tady dostane nůž, tak. A teď to spláchneme tím. Teď to... Ještě jenom chci říct, jako na, úplně až tohleto, aby jsme se na to připravili duševně. Já jsem se dělal, jestli neřeže mě. No. To je dobré, ale to se mi líbí. No, ještě jako až to sníme, tohleto bez jakéhokoliv nějakého hádání, tak jsme říkali, jsme si nějaký čísla a tak dále, tak já bych potom tady měl připravenou takzvanou slepou degustaci. Slepou degustaci. To znamená, že jeden z nás nebude vidět. Kde bych rád vám dal ochutnat takovou zvláštnost, ale ještě... Takže neuvidíme, co to je, ne, ochutnáme to. Vy to neuvidíte, no. Já to neuvidím. Dobře, tak teď si dáme, teď jako dáme ještě toho sejra, na kterýho koukáme. No a teďko my, tak jestli máme tam ten nůž na ten nůž, na ještě, aby se... Jo, nůž je tady. No, nedělejte nám tady bordel, Petře. Tak já to zkusím nakrájet. A s tím sýrem chcete nám k tomu něco říct? Chci, vám, chci říct to, že ten sýr je... Máme hádat, z jakého je to zvířete? To bych strašně rád, kdybyste hádali. Jo. A každý ten sýr je úplně z jiný země. Jeden je z Itálie, aha, jeden je z Francie a jeden je z nějaký farmy u Českého Krumlova. Mm-hmm. Tak jednak by mě zajímalo, jestli poznáte když si poznáme země zvířata, a druhý sýra a, jo, a jsou tady tři kousky. Jo. To jste si připravil docela těžkou soutěž. No, já jsem se snažil celý den dneska. Jako já jsem opravdu běhal s těma várnicema po Praze od rána do tak, večera. Paní Marto, tady tak jsou tři druhy sýra. Jo, máte vidličku ještě? Máte vidličky pořád. Ne, mě, jo, já ji mám tady. Já ji mám na trávě. Ale... to je jeden. Počkejte, Pavle, tohle je jeden sýr, tohle bude druhý. Který je ten druhý? Ten druhý je tenhle. Druhý je, ten žlutý je jasný, že jo? A potom je takový hodně měkký, že to vypadá jako rikota. Tenhle, ten myslím je tenhle, ne? Tenhle je kozí. No výborně. No a vy jim napovídáte, říkajte to naposled. Ne, jinak co mám říct? Naposled. Tenhle je kozí. Nechte mluvit je, vy to vždycky uhádnete. Naposled, že tenhle je kozí. Jste si žal jako první, ten třetí, jo? Tenhle je smíšený. Já se obávám, že to je ten samý. Kozí s kravským. Tenhle. Je taky kozí. Taky no. kozí. Ale něco tam je teda. Poprvé jste se netrefila. Kozí. A vy jste s jo, vidíte všichni ty žlutý, jo? Já čekám. Ten je úžasný tenhle. Protože je kravský. Nebo ovčí. Co myslíte, nebo ne? Ovčí. Čvek. Nervy. Nevím. Nevím. Ale výborný. Kravský, to je z Itálie, ne? Ne, on je totiž taky kozí. To byl takový chyták. Je to taky úplně čistý kozí, ale on je vlastně... on je z Itálie. Tak u toho to prozradím, tam ty ostatní můžeme typovat a on je, mě to totiž na vůně i trochu připomínalo jako syrečky olomoucky, když tomu jenom čichnete vlastně, proto nás to možná mate, protože on je jako nejvíc uzrálý ze všech, tam ty jsou takový hodně čerstvý, ale vlastně všechny tři byly kozí. Aha. Akorát, že a zase já jsem vlastně... To mám teda zážitek. No, mně to právě připadá úžasný v té gastronomii, představ že jíte tři věci. Kozí. My mysleli, že je kravské a on ti byl kozí. No a proto se říkám, že to je všechno tak strašně těžký, no, prostě to poznat. Jako, no že vlastně to hodnocení těch, tý gastronomie je... Pozor. No to bude... A já jsem docela nažraný a přišlo něco. No. To jsem nevěděl. Tak,
tak půjdeme na tu slepou ochutnávku. Mm-hmm. A jak je slepá? No, jako, že slepa, teď nevidíme, co to je, ale... No, ne, vy si máte prý šahnout tady do nějakého šuplíku. No. Že tam budete mít na boči něco. Jako roušku, jo? Jo. A jenom já? Jenom vy, no. Ale oni nebudou jíst? Marta by to uhádla na první dobrou. Že tady má... Jo, tady je rouška, no. No. Opačně těmo... Já vím, jak se dává. Ne, opačně. Co? Takhle to máte. Takhle to máte. To vy takhle někdy děláte v restauraci, že tam přijdete takhle a... To mě... Budete si dát jako něco k jídlu. A oni říkají, to je Maurer, tenhle ten. Tak, a já teď jsem, si mám dát no, teda to. Já jsem vám tady, jestli si můžete asi sem někam takhle... No, nebo... musíte mě vodit, jo? No, počkejte. Tak pojďte sem. No. Chcete se dívat? Ano. Paní Marta, mě, se stydím, že jsem k vám zády, ale nejde to jinak. Nevadí, nebudeme. Tak uděláme dokumentární záběry, že jste skutečně přišli. Za druhý v rámci boje proti terorismu si děláme kompletní evidenci všech diváků. A za třetí, kdyby se nakonec přece něco ztratilo, tak aby jsme jak zhruba věděli. Je to hledat, ale nebojte se, jde skutečně jenom o minutku. No ale tak to bylo moc hezký, Pavle, od vás to pohoštění, že jo? No moc. Taková dobrota. Vy byste mohl být vždycky třetí host vlastně. No, trochu to leze do peněz, no potom, že jo? Vám. No. No, to nám je jedno, kam vám to leze. Ale že bychom to vždycky jak hezky uzavřeli, tak bylo i příjemný takhle posedět. Já myslím, že přijde jako, že máte hlad třeba jako potom, když takhle tady no, mluvíte mám, dvě já hodiny, mám, že jo? Pořád, no. No a tady obzvlášť potom, no, protože se člověk vydá energeticky a zase na vás je pěkný, že víte, pro co kam dojít. Jsem neměl leta, teda s tou mrkví to bylo takový. S tou mrkví to byla největší štrapác. Takový, jo. Takový žertíky, no já ale... jsem původně chtěl farmářskou, ale tu jsem nesehnal, že jo, takže tam jenom ta Ale že to italská. Tak je to, co vypadá nejhůř. No ne, no, vy jste to trefil úplně přesně, ale bohužel jako lidi si neuvědomují, že to vypadá špatně, tak je vlastně dobře, že jo. No. Protože takový ty úplně se vysou... Se mnou je to taky tak. Ty vysoustruhovaný jablíčka, jako Hezouni. Když vidíte jako krásný, tak oni nemají v sobě nic, že jo. No to s chlapama to samý. No, zatímco ty sraštělí, no. My s bubákama, ale...